Začínáme záložkou volání. Zde můžeme konfigurovat maximální délku hovoru. Z výroby je vždy nastaveno 120 vteřin. Pokud máme v systému více tabel a potřebujeme délku hovoru zkrátit, tímto způsobem nastavíme kratší délku hovoru. Také můžeme zkrátit dobu vyzvánění, která je z výroby nastavena na 30 vteřin. Dále je tu také důležitá možnost zvonění tlačítkem. Toto je pouze pro tabla, která mají zvonková tlačítka. Zvoní telefon pouze po dobu stisku tlačítka. Další záložka je vstup. Zde řešíme dobu otevření zámku. Řešíme tady také zvuk otevření zámku. To je on. Dále zde budeme řešit přístupy. Přístupy znamenají, že pokud máte kódovou klávesnici, tak na základě vytočení tohoto kódu spustíte Master Mode. Na základě tohoto kódu otevřete dveře. Zde můžete jednotlivá hesla libovolně přidávat a samozřejmě si je upravovat. Vše je uloženo. Máme tu master heslo pro správu zařízení a máme tady hesla, kterými se za pomocí kódové klávesnice dají otevřít dveře. Tato hesla se dají samozřejmě měnit a také typ hesla se dá měnit na heslo anebo master heslo. Záložka vyzvánění. V této záložce řešíme přiřazení zvuku jednotlivým tlačítkům. Tak máme nastavený zvuk číslo 10. Toto je možné změnit. Nastavíme každému účastníkovi jiný zvuk, a nebo vrátíme zpět všem účastníkům 10 anebo jiný zvuk. Záložka tlačítka. Tady jednotlivým tlačítkům přidáváme, na jaké číslo domácího telefonu mají zvonit. Buď máme standardní hodnoty, že čísla tlačítek se shodují s čísly domácích telefonů, nebo je můžu libovolně měnit. Tento případ znamená, že prvními 4 tlačítky zvolním na telefon číslo 1. Pokud chceme vrátit konfiguraci do původního stavu, stiskneme pouze tlačítko standard a vše se opět přepočítá. Záložka telefony. Tady řešíme 2 funkcionality. A to zpětné volání do zvonkového tabla a otevírání elektrického zámku, který je ke zvonkovému tablu připojen. Tady máme čísla jednotlivých domácích telefonů a vždy z výroby je vše povoleno, čili jak volání zpětné do tabla, tak otvírání zámku. Toto můžeme libovolně konfigurovat. Pokud samozřejmě chceme jednoduše vše změnit, máme tady 2 tlačítka, jedno na zpětné volání, které nám buď zapne, anebo vypne tuto funkci pro všechny domácí telefony, a stejně tak elektrický zámek zapne nebo vypne. Poslední záložka příkazy. Tady máme 2 tlačítka, zakázat telefony a povolit telefony. Zakázat telefony, znefunkčníme tlačítko na domácím telefonu, čili telefon uživatel nemůže používat. Montér samozřejmě tlačítka na table ano. Jde o to, když spouštíme systém, aby nám do toho uživatelé nemluvili.
opět stejným způsobem, jako jsme je zakázali, telefony povolíme. Tady nemusíme konfiguraci zapisovat.